Dobrý den, v rámci třetího bloku CIO Agendy si budeme v panelu bavit o tom, jak je IT rozdílné ve startupech a velkých společnostech. Dnes je tu se mnou Filip Kopecký, on je ajťák, šéf ITku ze Zootu. A já bych se vás zeptal, Filipe, kde vidíte tu největší výhodu, že jste startup, že jste mladá firma? My tím, že jsme jako Zoot hledali ten správný model, tak tam došlo k několika reinkarnacím, byla to banda nadšenců, seděli jsme v jedné místnosti, v jednom objektu, všichni věděli o tom, co kdo dělá a byla to fakt tvůrčí činnost a vlastně hašení požárů ze dne na den, když to tak jako úplně shrnu. Vlastně jsme prošlapávali uličku dalším a dalším startupům, který přišli po nás a učili jsme vlastně lidi, že se nemusí bát nakupovat módu na internetu. Vy jste šéfem IT, máte pod sebou tým, který pořád roste. Co byste vy dali jako ponaučení, co byste doporučil CIO s již zaběhlým společnostem? My jsme přesně teďka na tom přerodu z té, řekněme, garáže. Jsme to označovali punkem, snažíme se třeba zavádět projektový management tak, aby jsme uřídili ten neustálý přítok projektů, který se na nás valejí vlastně od interních zákazníků ve firmě. A začali jsme aspoň částečně hodnotit přínosy versus náklady na ten konkrétní projekt a prioritizovat je s vědomím různých souvislostí a případných uniklých nebo využitých příležitostí. Filipe, jak to máte s náborem lidí? Jak rostete? Kolik vás bylo před rokem? Kolik je vás nyní? No, nyní nás zhruba 25, jsme rozděleni do pěti týmů, z nichž tři se věnují vývoji. Potom máme specializovaný tým pro infrastructure, to znamená lidi, kteří se starají o servery a o infrastrukturu obecně, plus nějaká správa, která vyplývá z kancelářských činností, jako správa sítí a stanic. A potom máme speciální tým pro data, to znamená, sbíráme v podstatě veškerá data z našich systémů do nějakého data warehouse a z nich potom probíhá prezentace do společnosti, tak aby jsme všichni koukali pokud možno na stejná čísla. Kolik vás bude za rok? To se uvidí. Každopádně, když se mě podaří nabrat jednoho, maximálně dva lidi měsíčně, tak to považuji za velký úspěch. Ta potřeba v té firmě je jako zřejmá, protože přetlak práce nebo projektů, který se na nás valí, je ohromný, takže 2 až 3 měsíčně by byla asi ideální číslo. Děkuju moc. Milí diváci, a pokud chcete vidět více, tak se na nás přijďte podívat 4.10. na CIO Agendu. Děkuju a naschledanou. Naschledanou.